Phoebe! Zírej! Výběr ze seriálu. Moje oblíbená četba. Mrkni na stranu 42. Dobře. Hele, nový doktor v dnech našeho života, Joey Tribbiani. Pěkná fotka. Sluší mi to. Je tohle fakt, že si hodně dialogů píšeš sám? No, svým způsobem ano. Vzpomínáš, jak minule měla Alex nehodu? V tom scénáři bylo, když nebude včas v nemocnici, nepřežije to. Podle mě, když nebude včas v nemocnici, ta žena zemře. Ano, jasně, jsi odvážný. Nebojíš se, že budou autoři naštvaní, až si to přečtou? Já se s autory neznám. Scénáře mi přináší kurýr. Víš co? Když mi to pomáhá to i seriálu. Potažmo i autorům, takže proč by se měli zlobit? Prej si dialogy píše sám, ten parchan. Tak počkej, já ti ukážu. Spadnu do výtahové šachty? Co to má být? Jak to, že spadnu do výtahové šachty? Jo, to já nevím, já to jenom rozvážím. Nesměj mě zabít. Jsem tak dlouho hledaný syn. Jasně. Podpejsek. Ne, to vám nepodepíšu. Tenhle druh odporuje na houby. Jak to můžou udělat? Amber, abys věděla, já stojím při tobě. Jako přítel i jako tvůj bratr. Andrejku. Perný den, co? Nejdřív ta cena. A teď? Jo, někdo má prostě kliku. Doktor Reborej, ohlašte se prosím na ambulanci. Tak, dobře. To jsem zřejmě já. Nechcete jít někdo dřív? Vy, doktore? Vy, kolego? Pustím vás. Volali vás. No jo, dobře. Už jdu. Miluju tě. Ty určitě. Drejku, pozor! Ne! No, možná.